provedu vás meditací, kde se budeme napojovat na Matku Zemi a na zdroj. Vlastně propojení s Matkou Zemí je klíčové v tom, aby naše vize, myšlenky a to, co vidíme, tak aby bylo v souladu vlastně s realitou jako takovou, kterou nyní žijeme. Aby to nebylo ulítnuté, ale aby to bylo v souladu pro tento čas. Protože můžu mít vize, které jsou za rok, za tři, ale díky propojení a ukotvení se zemí mám tu zpětnou vazbu, že to, co cítím a to, co se mi děje, že teď je na to čas. Budu vytvářet vlastně světelný proud, zdroj, já jsem a země. A budeme vytvářet světelný tubus, ve kterém budu já, mé vyšší já. A zároveň to je tou i nejsilnější ochranou. Tak. Každý se naladí tak, jak pracuje, jak to umí. Hluboké nádechy vás dokážou vést do svého vnitřního světa. Prodýchejte fyzické tělo. Uvědomte si, že se každým nádechem nadechujete životadárné energie, která nese v té přítomnosti teď a tady všechno to, co vám má přijít k vám. Že se nadechujete nových vzorců, kódů, matric, energií, které dopadají do vašeho pole a chtějí se s vámi propojit. A já je můžu pozvat svým nádechem do mého těla. Tu přítomnost, to tady, teď a tady. Dovolím si hluboce se nadechnout a nechat tuto energii putovat mým fyzickým tělem. V lehkosti, v jemnosti a hlubokým nádechem odevzdám, vydechnu, propustím vše, co je nižší vibrací než tato přítomnost, kterou přijímám, které se nadechuji. Vydechuji všechno nižší vibrací, nižší světlem. A odevzdávám z mého pole výdechem pryč. Že hluboký nádech je přijetí všeho nového, co proudí k mému tělu, k mému já jsem. A výdechem dovoluji odevzdat všechno to, co nepotřebuji, co není mojí součástí. Všechny přijaté iluze, vzorce, chování, toho, co sám si myslím, že jsem. Všech mých přesvědčení propustím a zůstává tam čistá přítomnost. Teď a tady. Nechám tu krásnou zdrojovou energii prostoupit celé moje tělo. Každou část zvědomím si, každý sám za sebe a podívám se vnitřním zrakem. Že ta energie proudí úplně všude. V krásném souladu. A navnímám se na mé srdce. Pokud ucítím, dám si zde ruku. Pocítím tluk od srdce. Jeho teplo září. Vnitřní hvězdu, jak vypadá. Vnímám ten svůj zdroj ve svém srdci. Že mé srdce zná odpovědi na veškeré otázky. Že to srdce zná pravdu. Takže se nacítím na tuto nádhernou hvězdu mého srdce. A vyšlu paprsek ze srdce, který je světelný, krásný a jemný, dolů mým tělem. Úplně v lehkosti, tím, že to je světlo,
tak nemusí mít námahu nebo toto světlo protíná vše hrubohmotné a prochází právě teď zemí a zemskou kůrou. Plně to světlo tam lehounce proniká a ukotvuje se magnetismem, následuje a volá ho zemské jádro, zdroj matky země, srdce matky země. Nemusím proto nic dělat, jenom to mé světlo ze srdce, ten paprsek, je tam přirozeně volán, sestupuje do hlubin, do samotné hloubky jádra matky země. A tam toto světlo, které jsem vyslal ze svého srdce, ukotvím a propojím se tím se zemí. Ukotvěte tamto světlo a země ho přijme, obklopí tento paprsek. Přijme ho vlastně do sebe, do zemského jádra. A já vnímám, že v tuto chvíli teď jsem propojený se zemí. A okamžitě skrze tento paprsek vyslaný ze srdce mnou začíná přirozeně, automaticky, v lehkosti proudit životadárná zemská energie. A já se jí mohu nadechovat, nechám jí proudit celým mým tělem. Otevřu své tělo, orgány, buňky, paměť a nechám celou moji podstatu naplnit zemskou energií. Matka, která nese a která mi přináší skrz toto spojení, která mi dává pocit absolutního bezpečí. Dává mi hojnost, zdraví, stabilitu a to, že vnímám, že teď a tady jsem správně, jsem na zemi, jsem doma. A můžu vydechnout veškeré starosti, které mohu vnímat tímto paprskem. Nechám tu zemskou energii proudit. Uvědomím si, že každý můj nádech, ať už na to budu myslet nebo ne, každý můj nádech přináší, přivádí do těla tuto léčivou zemskou energii. A já se jí naplňuji. Každý můj nádech. A jak nahoře, tak dole, tak se znovu naladím na své srdce. A už teď mohu vnímat, že se toto centrum, tento zdroj trošku proměnil, že možná už teď může mít jiné vyzařování, jinou vibraci. A tak stejně na čase, tak jako se zemí, aby jsme se propojili se zdrojem. Takže i nyní vyšlete paprsek z vašeho srdce nahoru, skrze vaše tělo, do tohoto prostoru. A táhněte jej v lehkosti ještě výš, skrze celou zemi, nad planetu Zemi. Opět nemusíme to dělat naším vědomím, jenom cítíme, že ten paprsek z toho srdce ví, kam jít, přirozeně následuje magnetismem cestu skrze časy, prostory, dimenze, vesmíry, planety, soustavy, až tam někde nahoru do bílého zářícího bodu, prvotního zdroje, ze kterého vše vychází. Nechám v lehkosti tento magnetismus, to, že se to děje samo, že jsem volán paprskem do tohoto bodu, kde nechám doputovat mé světlo ze srdce a ukotvím tento paprsek ve zdroji. Opět ten zdroj se otevře, přijme tento paprsek, propojí se se mnou. A já se teď stávám součástí této energie a skrze tento paprsek vytvářím světelný sloup, který z prvotního zdroje vnímám, jak prochází časoprostory, vibračními pásmy,
dimenzemi, až do mojí zemské roviny, teď a tady. Můžu vnímat světelný tubus, ve kterém právě teď stojím. Ale že tento tubus pokračuje mým propojením dál do jádra Matky Země, do zemského jádra. A uvědomím si, že stojím v mém osobním portálu světla, který vychází ze Země až k samotnému zdroji. A já jsem teď tím proudem, tím kanálem, tím portálem. To je to, co znamená být průtokový. Že teď jsem v tom proudu, kdy mohu nechat sestupovat informace jak ze Země, tak ze zdroje. Do tohoto mého osobního portálu nevstupuje nic, čemu já neřeknu ano. Nemá právo tam vstoupit žádná entita. Je tou nejvyšší ochranou světla. Uvědomění si plného napojení, propojení se zdrojem, se Zemí. Je toto moje já jsem, kde mohu vnímat i všechny mé vyšší já a všechno to, co jsem. Ale že je důležité být průtokový pro veškerou moji práci, kterou dělám, abych to nedělal skrze sebe, mojí myslí, abych to nedělal jenom v nějakém stavu vyššího vědomí, kde mohu být neukotvený, ulítnutý, ale abych poznal a toto plné ukotvení mi dávalo tu zpětnou vazbu. A tady v tomto bodě se mohu pokládat otázky sám sobě i kolektivní, které vnímám. Ale to je ten přirozený stav, ve kterém chci být v tom proudu světla v mém osobním portálu. Že to je ten základ pro veškerou práci, pokud se na něco nalazuji, napojuji, chci s něčím komunikovat, něco chci čistit, tak abych byla v absolutním zdrojovém propojení se zdrojem, se Zemí, v tom božském zdrojovém zarovnání, teď a tady.